Rodí se lidé zlí? Nebo špatnosti propadnou? Jsi zelená. Jsem. Vítejte na univerzitě v Šizu, noví studenti. Slečno? Elfaba. Máte pokoj se slečnou Glindou. Udělala jsem ti trochu místa. Vážně myslíš, že je to fér? To není. Slíbili mi soukromé a patma. Díky za optání. Prosím, posaďte se všichni. Skutečný kouzelník, který dokáže opravdu čarovat, je v dnešní os něco výjimečného. Velice pozoruhodné. To všechno je tvé dílo. Jak jsi to udělala? Já nevím. Nikdy nevím. Vy, pojďte se mnou. Jistě. Vy ne. Vy. Vy jste ta, na koho čaroděj čeká. Glindo? Já vím. Je po babičce. Dala bych ho pryč, ale takovou nenávist necítím. Ahoj. Měla bys jít s námi a neříkej, že nemáš co na sebe. Můžeš si vzít tohle. Something has changed within me. Je jí ukradený, co si kdo myslí. Something is not the same. Jistě, že není. Jen předstírá, že jo. Úžasný čaroděj z Oz vás povolává do smaragdového města. Pojď se mnou. Co? Poznáš čaroděje. Nemůžu, je to tvoje chvíle. Půjdu. Tento rok. Os se děje něco zlého. Nejlepší způsob, jak dát lidi dohromady, je představit jim skutečného nepřítele. Nemáš skutečnou moc. Proto chci tebe. Nenechte jí utéct! Tahle zlá čarodějnice. Neboj se. Já se nebojím. To čaroděj by se měl bát mě. Čarodějka. Brzy v kinech.